My jsme Tomáš Houska a Tomáš Urbánek a povídáme si s ostatníma chlapama o tom, jaký to je zvládat rodinný život, kariéry a ještě mít čas na nějaký koníčky, o tom, jaký to je být táta a jak prostě dávat to otcovství, tak aby jsme na něj mohli být aspoň trochu pyšní. A tohle je náš podcast Pivo, Sunar a Prachy. Dneska jsi to řekl hezky procítině. Jo, ty mě vždycky mě chválíš. Myslím, že ty průběhy našich úvodů jsou takovýhle dost podobný. Ale dlouho jsme to neudělali. A přemýšlel jsem, který z nás se dneska zeptá, co doma. Tak se tě zeptám já, co doma. Minule jsem se proklel, jak jsem tady říkal, že ranní rituály, dítě, všecko v pohodě. Prostě mám to rád, že i já jsem součástí těch rituálů, že jsem si ten život tak jako srovnal. Tak teďka rána pekla, přes den pekla, večer pekla. Fredově lehce přes 2 roky. Období vzdoru, to ti jako dvojnásobnému otci něco říká. Oblíkat nechci, spát nechci. My už tomu ani neříkáme období. Plínku nechci. Ale jako z týdne na týden se to stalo. No jako jasně. Úplně totální jako proměna. Jakože jiný člověk. Mm. No, takže teďka si jako četl jsem hodně věcí, taková ta nevýchova a jak na tohle ty věci a články, tak zjistil jsem, že to asi píšou lidi, kteří nemají děti. Je to jako v realitě trošičku jiný. Ale zároveň tam hodně píšou, jako změnit zase to schéma, rozhodit ho. Pozitivně samozřejmě, takže včera, když jsme šli spát a nechtěl pyžámko, tak se mi tak samolepky lepil na mě samolepky a vždycky jsem mu jako řekl, tak teď mi nalep tuhle, ale vezmeme si kalhoty, tak on si vzal kalhoty, nalepil mi samolepku, pak to ze mě sundával, mě to bolelo, hrozně se mu to líbilo, ale jako jinak je to těžký teďka, no. Proč to nedáváš na Instagram, když máš takovýhle tyho... Já mám svých starostí dost u toho, abych to u toho nějak jako točil, nebo jako... Řekni Dianě, tě u toho natáčí. No, to samozřejmě jako... To dělá se mnou, já vůbec nechápu, jak to někdo může zvládat sám, jako. Tak to my vlastně většinou uspávání řešíme nějak sami. Buď jeden jedno dítě, druhý. My vždycky taky, no, ale teďka to oblíkání, jako jsme rádi, že si můžeme pomoct. No samozřejmě, jako taky byla situace, jsem prostě zbalil ráno sám a tak, ale jako teďka ty dva, jo, to jsem šťastný, že jsem se oženil a jsme dva. Věřím, a máte jedno dítě. A máme jedno dítě, no a co u tebe? Hele, nám se blíží k tomu, že, řekni mi něco pěknýho, že dopadne dobře kauza naše bydlení, protože jsme si vybrali byt, takže zbývá už úplně ten nejsnadnější úkol a to jenom zjistit, jaký peníze se tam kde vezmou, protože náš dům nemáme prodaný zatím. A fór jako je ten, že chcete prodat dům a za ty prachy koupit byt. Jo, myslím, že jsem o tom už párkrát tady mluvil. A vlastně jsme se strašně snažili, aby jsme nevybírali byt, nezamilovali se do nějakého, dokud nebudeme mít prodáno, protože pak se dostaneš do situace, že oni řeknou dobrý, tak my vám ho podržíme a dejte nám milion a my nemáme ten milion, protože ho máme furt v tom domě. Nechceš půjčit, že ne? Ale nechci, protože jsme narazili na strašně dobrýho developera, investora a ten nám jako zatím vychází vstříc úplně ve všem, drží nám byt na podání ruky v podstatě a snaží se, aby jsme nepotřebovali vlastně všechny ty peníze najednou. Takže to vypadá dobře. Takže jsou i dobří developři. Budeme se stěhovat, pokud to dopadne dobře, na Kladno, což jsme nečekali. Ty jste chtěli do Prahy? My jsme chtěli do Berouna. Jo. Ale strašně se nám tam líbí vlastně. Od první prohlídky se nám na tom místě líbí, takže jsme se rozhodli, že to je to ono. Takže kdyby někdo chtěl unikátní dům do svý sběratelské edice, v kterém vznikla myšlenka na podcast Pivo, Sunar a Prachy, je to ten můj a dá se koupit. A kde to najdu? Na S-realitách samozřejmě. S-realitách, dobře. Takže domy Kačice. Kačice, hele, pomůžete Tomášovi. Nemáme žádný hero, žádnej to, ale můžete si od něj koupit dům. Tak jo, a kdo přišel dneska? Dneska do série další Tomáš, což si vždycky uvědomíme, myslím, že tak, když se ten host objeví mezi dveřma, že tohle jméno nás pronásleduje a naším hostem je Tomáš Měcháček. Dobrý den. Pardon, volal mi syn. Já jsem byl jako zaplý letadlo, ale koukal jsem se, kde jsou kačice. A nechci, dík. Dobře, ani jsem to nečekal. Co čeká syna, že jsi mu přál, že mu držíš palce? Přijímačky na damu. Řekl, když jsem se optal, kam se bude hlásit, tak řekl, když vidím, jak ti to prochází, tak na tu damu. On teda se hlásil na fotku, na umprum, protože to studuje na střední. A teď finišuje, protože za 9 dní má přijímačky, tak myslím, že už si vybral text, který se bude učit. Jo, takže netrénujete spolu, jo? Jo, trénovali bychom, ale on si 9 dní před přijímačkama vybral text, který se bude učit. I když já jsem mu říkal před měsícem, že už by mohl začít. Ale on je jako
po mně a po mámě dohromady, takže... Talent. No, to jsem se chtěl zeptat, jestli to má po tobě. Jakože má to po nás po obou, myslíš tu na poslední chvíli. Ano. On by to mohl mít taky po mně a po Tomášovi, veď? To myslím, že to je vlastně já jsem mu říkal, spousta lidí. Když dělal přijímačky na střední, hele, jsem odborník, dělání věci na poslední chvíli a teď už je fakt pozdě. No, dobrý. Tomáši, jenom se víc přisuň, prosím. Jo, promiň, já mám lezustý bubliny. Je to tak. Dobrý den. Dobrý den, tak ještě jednou, dobrý den. Ahoj Tomáši. Ahoj Tomášové. Herec, komik, moderátor, režisér. A pro mě z poslední doby seš postava z filmu Známý neznámý, který mě zbavil. Mám rád ten originál. Viděl jsi to, Tome? Neviděl. Počkej. Známý neznámý. Je to je ten Netflixu. Originál podle toho, jak večeřej spolu a potáčí jste mobily. Viděl jsem originál. Viděl jsem originál. Tak tohle vlastně. Tak tohle je taková italský. Jasně, a tohle je jedna z mnoha národních mutací. To překvapilo vlastně. To vyhrál, to je snad v Guinnessovce. jako film, který má nejvíc mutací národních. No. Já jsem na to koukal a říkal jsem si, no tak to je okopírovaný ten italský film, že jo. Pak běžejí ty titulky a tam je to na mé přiznaný, takže... A je to dobrý, jo? Mě to baví. Je to skvělý. Mě to baví. Ty tam hraješ takovýho milovníka. Sedí to? Ne. Každopádně je ti 44. Nebuď drzej. Kolik je tobě? 35. Ty vole. A vypadáte tak jako podobně, kluci. No Tomáš vypadá mladě. Mně je 35 taky, no. To je Tomáš vypadá mladě, no. Vypadá mladě. Včera Klára někam něco zapisovala a psala, jakože ve svých 30 a 37 letech jsme si něco uvědomili. A říkám, komu je tady 37? A ona, no tobě ne. Říkám, ne, mně je 35. A ráno, tak střih a ráno říká, tobě bude v srpnu 36, tobě už táhne na 40. To jsem si neuvědomil. Vy se to víc prožívajte, ženský. No každopádně u toho věku, kdy jsme, tak ty máš tři děti. Jednoho syna jsi měl vlastně po 20, tomu je 18. 25, tomu je 19, to byl první vrch, teď mám druhý vrch, 4 za týden a 2,5 cerušku. A jaký pociťuješ rozdíly v rámci toho věku, začít jako mladý táta, pak táta po 40, ne, že by 40 byla teda jako... Hele, je to... Karanko začal později, víš co, ale... No, takhle. Teď jsem klidnější, jsem si myslel. A není to úplně pravda, protože Matilde je 2,5 a mačká mi čudlíky, hele, úplně ví přesně, kde zmáčknou, jdu do vývrtky během zlomku vteřiny. Ale tak v těch 25 to tak neřešíš a děláš fakt jako kraviny. Co se jako dětí týče. Jakože ať si jde, ať si spadne. To teď já, to se teda snažím... Dělat furt, že jsou věci, na které si ty děti musí přijít jenom jediným způsobem, že to udělají. Ale už se jako bojím. Už začínám babičkovat, že vidím ty nejhorší možnosti. Ale přemůžu se, nic neřeknu. A prostě asi vstávat mi vadilo vždycky, ale vstává se mi hůř. Protože v těch 25 prostě to jedeš furt. A teďka ty rána. Nejsem úplně raný typ a děti jsou nemilosrdný. A co se týče toho, že prostě po té 40 už víš víc o tom životě a některé věci, že by se snadně měl poznít, nebo máš takové jako třeba možná i víc peněz, nevím, jako že nemusíš být mít stresových situací než 25, tak to není? Hele, kvůli penězům jsem se nikdy nestresoval a víš hovno úplně stejně jako v 25. Si teda já nerad zobecňuju, ale vím úplný prd a když jsem si myslel, hele, v pohodě už jsem jedno dítě jako vychoval, tak ne. Tyhle děti jsou asi stejný, jako byl Nikita, když byl malý, ale jsou prostě, jenom čumíš, nestíháš, adaptuješ, v momentě, kdy neadaptuješ, tak oni změněj. No a tak. Nejsou tam žádný moudra, to bych se musel zamyslet. A ty jsi někde zároveň říkal, že tě překvapilo, že ty dvě děti jsou mnohem těžší, než jsi čekal. Hele, je to takový to, udějte si dvě blízko u sebe, ať nejsou jedináčci. Jsou fakt rok od sebe. A že si spolu budou hrát, no ale o 4. Jasně. Jo, a buď to teda mysleli o 4 let, což ti neřeknou, anebo o 4 od rána. A je to skvělý. Už se to tam jako občas zableskne, jo, mezi těma škrábancema a fackama. Kdy já je fackuju a oni mě škrábou. Jasně. Tak jako občas si tak hezky hrajou a Mikuláš teďka zrovna včera jako hezky poprosil ségru, jestli si nemůže vzít ještě jednu těstovinku. A ona řekla, jo, ale nesněs mi to všechno.
taky to málem sežral, no. Ale hezky se zeptal. Mikuláš je jako... On, já jsem nikdy na to moc nevěřil, nebo jako... On je beran. A jako fakt průzkum jako hlavou. Jakože běží a průzkoumá tvrdost materiálu jako hlavou. My máme Bejka, taky proskoumává hlavou zrovna před týdnem obrovskou modřinu. No a snížený práh jestli, bolestivosti. Jestli kdyby byl pana, jestli by neproskoumával hlavou. Kluci, já nevím, co mám teda. já mám dva jednorožce. Ne, prosinec je. Já to neumím tohle, ale překvapuje mě, jako vím, jaký znamení já jsou. Já jsem na to nikdy nevěřil, vždycky, když jsem nějaká holka na druhém rande zeptala, jaký jsem znamení, tak už třetí rande nenásledovala. Myslím, že jsi nevěděl. Protože jsi nevěděl a ona tě nechtěla. No, ale jakože říkal jsem si, že to divný. Na to a... musíš dělat vždycky, když někdo řekne, a ty jsi co za... A já, no, tak ty to svoje znáš, jo? A ty jsi co? A ona a cokoliv řekne. To bude těžké. Ne, jakože víš. Já, vlastně. Jo. A ty jsi s Nikitou, jestli se nepletu, žil i sám nějaký období, je to tak? Já jsem byl, no my jsme měli střídavou péči, takže jsem byl otec samoživitel. Ať to znamená, co to znamená, já to říkám na schvál, protože se to tak říká, ale říká se to málo. A měli jsme střídavou péči, no, týden, v 6 letech jsme se rozešli, a což je asi úplně ten nejhorší čas. Mezi školkou a školou. Jako, že se ten svět jako tomu dítěti jako opravdu zhroutí. Jo. Školka, pryč, nová škola. To jsme mu neusnadnili. A žili jste, teďka myslím, že jsem někde slyšel, že žijete blízko sobě. Že jo? Jsme v Praze. Předtím to bylo taky tak? Nebo střídavá péče znamenala třeba i dvě školy různý? Ale... Ne, vždycky škola. To snad tady nejde, ne? Z hlediska výuky. Já myslím, že to myslím, že Čechy jsou tak malí, že může bydlet v chodit furt do jedné školy. Když by si žil ty v Chebu a Diana v Ostravě, měli byste střídavou péči? Tak myslím, že to ani nejde. Že to ten druhý musí odsouhlasit. Že by nedali. Ne, že to bys asi nechtěl a nemusíš dovolit odstěhovat se. Dítěti. Ta střídavá péče, to byl ten model, na kterém jste si jako dohodli, že týden, jo? Někde no tak to tím jsme začali a pak jsme došli vlastně, že to je úplná kravina, týden. Že to jsi rozmrdaný, prostě ty dítě a... Jo, tak tohle slovo jsme tady ještě neměli. Ježiš, pardon, já jsem teď 4 dny hrál Zemana. Ne, a to tě fakt jako, prostě to dítě, že jo, přijde 3 dny si zvyká, nový prostředí, kort, jako v novém bytě i já. A 2 dny jako dobrý a v neděli už jde pryč. Tak jsme dali 3 týdny dokonce jsme jednu dobu měli. Jako s víkendem uprostřed jako u druhýho. A pak si sám řekl, že chce 2 týdny. A to jako vlastně jako začalo být dobrý. To jako ten, ale tak každý to má jinak. Ale týden je prostě, myslím, krutej. Hlavně vůči tomu dítě. A myslím si teda, že i ta střídavá péče není úplně ideální. Že jako dobrá je ta bohatá střídavá péče, kdy děti mají svůj byt a střídají se rodiče. To si myslím, že je cajk, toto dítě. Ale tady to jako, no nevím. Nevím, jak bych se rozhodoval teď. No ale zpětně se synem si voláte, jako díky tomu jste, nebo asi i díky tomu jste zůstali jako v kontaktu, hodně jste z toho spolu. Jo, já jsem jako... my jsme se rozešli s jeho matkou a ne jako s dítětem, takže... Na tom jsem, sám jsem z rozvedené rodiny a tak jsem na tom poměrně aktivně pracoval. To je ta věc, jakože když jsi mladší táta, tak s tím klukem, tak ho učíš snowboardovat. Jo, učíš ho na vejku a on tě v těch 15 předjede a teď už jako... Teď já jsem koupil jako pozemek v Krkonoších, že tam postavím chatu u Rukytnice, což je nejlepší sjezdovka, že jo, je tam takový freeride. No, půl legální. Ty máš taky chalupu v Rukytnici? Jo, já jsem chtěl říct, že máš tu chalupu hezkou. Jo, má babička bydlí 500 metrů. Já tebe. Nemám chalupu. Mám maringotku, já jsem ji nepostavil. Aha, tak říká se, že to je... Která chalupa? Ta hezká chalupa, říká se, že je tvoje. V těch Stromkovicích. Ne, v Rokytnici. V Rokytnici nemám chalupu. Tak, tak tam se říká, že to je měcháčka. Já to si koupil měcháček. Ta je, a má to někdo jiný. Můžu se na ní přijet podívat. Jo, třeba bude na prodej. Ne, to bude Barči Polákový. To taky vím, kde. Ne, a bydlím jako, ne, mám to, že tam budeme jezdit spolu s Nikitou, jenomže než jsem to vůbec celý zprocesoval, ten barák ještě nestojí, mám tam maringotku, taky není úplně hotová, no ale synek už se mnou na snowboard nepojede, jako co, ona mě bude furt někde čekat.
A Maringotce, jako to je spíš na léto, než na snowboard, ne? Hele, tak jako já tam, všechno tam je, je to hezký, jako, ale s dvouma dětma tam jako, to jsme vyzkoušeli jednou a zjistili jsme vlastně, že první lockdown jsme tam byli. Mm-hmm. Maringotce, 13 metrů čtverečních s dítětem a těhotnou paní. What could go wrong? Celosvětová epidemie a no, a tak to bylo zajímavý. A pak ti jako dojde, že když tam máš to dítě, tak v 7 večer zhasneš a sedíš v zimě pod mě a čteš si s baterkou. V létě je to pohoda. Jasně, no. Jo, ale prostě tak v těch 25, takže v těch 35 ve vašem věku už mu bylo 10, 12, tak to seš jako parťák. Hmm. Bojím se, že Mikulášovi až bude 15, tak mi bude kolik? 100? Počkej, za 10 let mě bude 55, tak to budu v top formě samozřejmě. Jo. A tak dá se ještě. Ale v těch 18, to už myslím jako, to už budu čekat pod svahem, pít bombardino. Já mám takovou challenge právě, já nejezdím na snowboardu, ale miluji lyže a říkal jsem si, že jako na snowboardu se začnu učit jako s Fredem, takže za 2 roky, aby jako on viděl, že taky... Kolik moje? 2 roky, no. 2,5 skoro. Mm. Že taky táta jako něco neumí a já, že se nebudu cítit jako trapně a zároveň mě to bude asi možná snad doufám bavit, jako víš, na těch lyžích na něj furt čekáš a tady budeme parat oba. Aby ses necítil trapně, že tvůj 6-letý syn to zvládá líp než tady. No tak s tím předpokládám, že bude talentovanější, že ty generace se posouvají, ale vlastně nikdy mě nenapadlo, že bych na to už byl starý, já to takhle nevnímám, jako že... tak počkej. A trápí tě to, Tome? Si dělám prdel, ale... Jsem lámavější, bolavější, dělám si prdel, jsem línější. Ne, nemyslím, ale jo, jako vidím to, teďka mi kamarád říkal nějak, jeden známý, starší chlapa, že nějaká ženská s ním chtěla mít dítě a on říkal, hele, už ne, tak jsme se rozešli. Já si nemyslím, že to je fér, že už bych tam pro to dítě nebyl. Hmm. Že už jsi jako ve věku dědy a není úplně rozumný si pořizovat dítě. Takový ty třetí vrhy. A pak ti ještě druhý dítě a už to jede. Mám taky takový kamarády, no. Mám taky takový kamarády. Ale s tou Maringotkou, ono to zní hrozně romanticky, ale já vždycky tyhle ty jako nápady, možná jsem chytřejší než ty, jako si pronajímám na víkend, jakože představa, že žít v Maringotce. Já jsem tohleto takhle jsem vyfailoval první dovolenou s Fredem, kdy jsme si vzali normálně pokoj, co jsme byli zvyklí a zjistili jsme, že prostě když ho dáme do té postýlky, takže tam můžeme být u baterky. A šeptat, jako, nebo koukat na mobil, což je super. Jakože. Hele, já jsem tu Maringotku tam dal, jako, abych měl kde bydlet, když tam budu stavět ten dům. Jo, že to nebylo jako konce budeme. Ne. A pak přišla korona a spalila mi úspory. A no, a ty si teďka budeš brát hypotéku, jo? Ne. Ty střelíš barák. Teď je nejlepší prý prodávat barák. Jo. Proto na to spolíhám. To je fakt skvělá doba. Jsem si vzal hypotéku, jsme se koupili jinou chalupu blíž k Praze, protože ty Krkonoše jsou prostě daleko. A kamaráde, čekal jsem, jo, mazaně, až ty úroky budou vysoký, takže už nikdy nebudou vyšší. Ale zase ty chalupy jsou levný teďka, ne? No, já jsem to koupil těsně před tím, když se spadl. Nejsem blbej. Vysoký úroky a vysoký ceny. Jako já myslím, že jsem opravdu, jako jestli někdo chce nějak operovat prostě s nějakýma jako správně finančníma tokama a investicema, tak dělat pravej opak než já. No, má se jenom takhle obrátit ty sinusoidy a vyděláš strašnou spoustu peněz. No a když jsme u těch penězů a úspěšných investic, je to pro tebe téma? Investuješ nějak? Připravuješ se na budoucnost? Hele, no to jsem si právě myslel, že jsem si koupil ten pozemek v Krkonoších. Jo. Nikitovi jsem začal investovat, když se narodil, že jsem začal kupovat komiksy. Mm-hmm. Protože sám bych si prostě, když máš dítě, už komiks koupit nemůžeš. A to jako kuci, to mluvíme jako před 20 lety. Jo. To jsem jako kupoval v Anglii, v Norsku a mám spoustu komiksů pro Nikitu, který už bych mu mohl dát. Protože když byl malý, tak to číst nesměl, že jo, to bylo nepřístupný. No a vlastně jediný, ne, to, já peníze umím jako vydělat a super utratit. Jako ale a jsem mistr nevynucených chyb, který stojí peníze. Takže většinou to, co vydělám, spálím někde naprosto nesmyslně. Třeba já jsem svobodný povolání, OSVČ,
bez IČA. A před x lety se změnilo, že si musíme platit sociální pojištění. Do té doby jsme nemuseli, bylo to na nás ten důchod. Pak to změnili, že jsme museli. No a já to zjistil třeba po 3 letech, tak jsem si to začal platit, no ale ty 3 roky ti utečou a pak jsem je viděl, ué, prachy, jo super, mám prachy, něco koupíme. Ano, tady je sociálka, dlužíte nám nějaký peníze a tady je pokuta za to, že nám je dlužíte. Tak na te. A šlo to. Fakt jako to umím. Vlastně jako většina mých stand-upů vlastně nevymýšlím. No, jenom říkám lidem, co se mi děje a lidi se mi smějou. Mluvíš ve svých stand-upech o dětech? Jo. Jo, mám teďka jeden hezký. O tom, když jsme si šli vyzvednout Nikitovu občanku. To byl velký moment, jo. To jsem dělal dneska. Fredovu 3. občanku v jeho 2 letech. To je furt jako velký moment. No, jako, že... ale vidíš, ty, oni už teďka ty malý haranti mají občanky, ty, my jsme je dostávali těch 15. No jasně, já jsem na to myslel, že já jsem se cítil jako... No jako tu svoji občanku dostal. Dřív jsme byli, a teďka oni už mají malou vlastně. Když nemusí mít, ale můžou mít. No, no tak já jsem s ním šel pro tu jeho občanku, protože to přišlo jemu, že jo. A já tak já tě tam vemu. A on ne. A co blázníš, to je velký moment. No tak jsme tam přišli a ta paní se na mě podívala a řekla, vy tady máte 10 let nevyzvednutý pás. Jedna paní na úřadě, prostě takový vesmír. Fakt jsem tam si zažádal ve zrychleným řízení. Za 800 korun, jo, což bylo v roce 2010 asi 35 tisíc na dnešní peníze. A prostě jsem si ho vyzvedl měsíc před ukončením platnosti. A mezi tím jsi cestoval jenom po Schengenu, nebo jsi udělal jiný? Ne, jsem na to zapomněl, udělal jsem si asi jiný a na občanku, no. Ale asi jsem měl jiný, protože jsem cestoval hodně, no. To je skvělý, tohle to musím pustit svoji ženě. Co? Tenhle ten podcast, protože mně se dělou takovýhle věci taky. Já ale jsem si jako brýle, jsem přišel do optiky, promiň, no. Reklamoval jsem si brýle, což je věc, kterou musíš každý den, já to nemám čočky. A prostě nějak se mi tam jako tady ta věc, šroubek, jak se to jmenuje, něco vypadlo. A pak jsem to tak zafixoval. Každopádně mezi těmi to vyreklamovali a říkali, přijďte si za 14 dní, my vám to vyměníme. Teď jsem tam přišel a oni říkají, pane Huska, my jsme si volili v červnu. A já šel okolo a říkám, já mohl bys to vyměnit. Říkám, omluvám, já jsem začal tím, že omluvám se, myslím, že jsem tady byl tak před 2 měsícema a ona mi kouká. Říká, pane Huska, byste tady byl v červnu, takže chápu. Půl roku, jo? Nestálo to žádný prachy, teda, ale mě naštěstí. A dítě si zapomněl někdy ve školce? Každý si tě musel projít. Hele, tak ty jsou ještě... mě máma zapomněla v Hradci Králové na nádraží. Táta mě zapomněl na Táboře. Já myslím, že to si pamatuju, jak jsem jako šel na policii v Hradci. Že mě nevyzvedla máma. A moje dítě jsem zapomněl. Poměrně nedávno nějak jsem byl doma. My jsme se přestěhovali po 3. za 2 roky. Nebo za 3. Já říkám za 3, ale Klára mi říká, ne, to byly 2 roky. A já říkám, ale byly to 3 léta. No, to je jedno. 3 léta za sebou se stěhuju. A teď už definitivně. Snad. A nějak jsem prostě doma vrtal a odvedl jsem děti do školky. Víš, co dělám, tak nějak jako, pak někam odjedu. A pak volá Klára, vy jsme když Mikulášem, ty vole, já mám děti. Úplně jsem zapomněl vyzvednout jako dítě ve školce. Ale nejenom to, já jsem zapomněl, že mám děti. Víš, takový to, jako, že jsem něco prostě dělal. Takový to hobby. Jel jsem do Hornbachu pro něco. A jsem říkal, ty mi zavol, no tak já zajdu najednou, to víš, jo. Tak jo, hele, já se vrátím, zajdem k Matějovi. Já se tak kráčím k tomu Matějovi a volá Klára, co, čau, čau. Děti. To fakt bylo divný. To jsem se zastyděl. Jinak ne, jenom spíš jako zapomenu sledovat čas. Je, už jsou 4, musím pro dítě do školky, jo. Ale jinak ne. Jak dlouho tam byl? On někdo vyzve, sousedka ho vyzvedla, jako nebylo to žádný drama, ale ten pocit, jako... No počkej, já jsem ho měl vyzvednout po obědě. Jo, takhle, tak to ještě. A zapomněl jsem ho vyzvednout po obědě a vyzvedli jsme ho jako... Tam jsme to hodně řešili, tu školku. Jako řev, raní. Chodíte do jeslí nebo do školky? Dětská skupina, no. No. A už to dává? Dává to, no. Ty vole, po 3 dnech pohoda. No, tak jako Mikuláš měl jako dětskou skupinu týnku, úplně jako nejlepší na letní. Taky tam nechtěl a řval, ale pak jako vlastně to byla, tak fakt se jim věnovali. No a teď šel do státní.
5 minut od baráku, ani ne, přes ulici, prostě fakt úplná paráda pro mě. No a pro ně jako ale ty tam držíš to dítě, ty vole, takovýho toho tasmanskýho čerta, nechci tady bej. Všechny děti v pohodě. No a pak si zvykne, že jo, a přijdeš pro ně, já nechci domů, já chci jít poslední. No tak jo, já přijdu za chvíli. Ne, ne, pane Michaček, to nejde. Jak přijdete, tak si ho musíte vzít. Tak já jako jsem... s tím válčíme. Matilda má teďka přesně tady to, já vám na to seru, já se oblíkat nebudu. Ona má, teď chodí do nějaký dětské skupiny a i ta Američanka, oh, naked baby time. Naked baby period. A já, no, Matilda kamkoliv přijde. Nahatá. A je prostě nahatá. Zima, nezima. Prej hodně tohleto období vzdoru pak souvisí s pubertou. Mi říkal jeden zkušenější chlapík, že jak se ty děti chovají teďka v tom období vzdoru, takže se to jako... Že bude chodit naha v pubertě. Že divoký, ne, že když jsou divoký, to tak jako taky by to... No. A takže když jsou divoký teďka, takže pak ta puberta, že to je ono. Počkej, teď mě neuklidníš. To bude lepší? Ne, teďka vybili jako... Ne, že prostě ty divoký děti, co jsou divoký v tom období vzdoru po těch dvou letech, tak pak, že mají prostě brutální pubertu, takže. Good luck, bude ti padé, bude to v pohodě, to dáš. Já normálně přemýšlím o tom, že si jako, že jsme přeci v 21. století, v Americe jsou napřed a furt mluví o takových těch prozakách, jo, neurolek, že začnu loupat nějaký prášky a myslím si, že všichni doma budou šťastnější, protože já jdu fakt jako z nuly na 100 jako během vteřiny, i když nechci, protože mě jako dítě jako řezali jako, že jo, trošku jiná výchova, než se snažíme všichni dělat teď. A ty vzorce tam jsou, to dobrý, mám tě rád. A říkám, jo, a víš, co pomáhá? Bude to silná osobnost, bude skvělá, vždycky si dokáže prosadit svý. No, nechci je mlátit. Chápu, a jsi naštvaný na to dítě? Já občas sklouznu k tomu, že mě to dítě vytočí, ale odnese to manželka? Manželka, teda Klárka, není manželka, ale asi bude, že jo? Jo, tomu rozumím. Pojďme se o tom bavit později. Ty máš později. Taky Klárku a taky jste, a taky není taky manželka. Jste na hromádce. No. Tak, ta prostě vždycky, že jo, mě se snaží pomoct. To má klid, no a ještě řekne nějaký to moudro, víš, co vyčetla. No, tak zkus. No, ty rána jsou těžký prostě, no. Ale pak si, jako kdybych... Když nespěchám, tak ať si dělají, co chtějí, tak tam nepůjdem. Ale když ti tu školku zavírají v těch 8:30, což je další věc, jako která... Nikita, to je třeba rozdíl, když jsem byl 27-letý, no počkej, jsem se vrátil z Norska, no 27-28, tak Nikita šel do školky někde na tady na Vinohradech, do tý nad nádraží. A zavíráme v 8:30. Tak já zazvoním, vole. Já jedu z nuslí, tady nebudu jako napřesno. Pane Micháček, musíte chodit včas. Hele, my to dřív nedáme. No tak to my vás nepustíme. A prostě fakt jdeš do fajtu, protože to byly stejný paní, co mě šikanovali ve školce. Jasně. Blikanec, ty vole. Nejlepší byla uklízečka, co tam byli. Jdete pozdě! A já seděl na té labici. A... Dobrý den. Tyhle, počkej, já jsem dospělý. Jsem 20. A říká, my nejdeme pozdě. My jdeme později. Jo, tak klid. Já to tady musím vytřít. Tak to tady vytřete až odejdu, ne? No tady ne. Mazit a vytr a už jsem tady děláte co? Jsem uklízečka, tak co na mě mluvíte? No ty vole, strašný, že? Pak mě zamkli v té školce, že jo? Že jako zamykají tu školku. Jasně. A pak jsem jim ty dveře vylomil, no. To teď už nedělám. Jsi školarek teda? Nemyslím si, jako v rodině to máme. Jako, já myslím, že jako jsem asertivní. A asi jako se dokážu velmi rychle asi to je vlastně definice cholerika. Spíš bych řekl sangvinik. Nevím úplně ten rozdíl. Ale sangvinik je něco z krví, že jo? Sangvinik víc mluví, je extrovertní a cholerik jde rovnou na těch 100, no. To nemluví ten rovnou rube. Tak to já mluvím. A pak mlátím. Máš to i za volantem? Hele, ani ne. Za volantem jako... Jako jezdím rád rychle do zatáček. To jo. Ale taky, čím jsem starší, tak tím vlastně máš těch bouraček víc za sebou, takže jezdíš opatrněji.
Ale nezvu na lidi, jako že jsou debilové. Ale vlastně... Zdím hodně na skútru a když mi někdo vytroubí kvůli nějaký jako kravině, tak zastavím a zeptám se, co je. To dělám taky, no. Zastavím to dělám taky. Taky zastavím. Ale jako v dobrým, jako co je za problém? No a jednou na mě nějaký... Vlastně, a jednou nějaký pindur na mě jako... A měl tam, a byl mladý nějaký a já... Mohl jsem to před ním postavil, ten skútr nemohl nikam jet. A já, tak co? Tak pojď ven. Bylo mi to jedno. Tak to nedělám. Ale to bylo, protože jsem viděl, že bych si na něj, jako takhle, troufl bych si na něj, asi by mě strašně zbyl. Ale co, já jsem bydlel na Vinohradech 10 let, v Polský, jak se z rýgráče rozjedou ty čuráci na koloběžkách a vemou to přes přechod a jednosměrkou a kolem mých dveří. A já odevřu dveře, vystrčím kočár a tam jen tak projede, vole, pindjour. Na, budu mluvit slušně, pindjour, ať budoucí sponzory. A tam projede prostě nějaký pičus, vole, na koloběžce elektrický, ty vole. Tak normálně já jsem jednou takhle šel s kočárkem, s Mikulášem a jel kretén na koloběžce po chodníku. Co? Tomuhle si nic neřekl. To jsem nestihl. Já jsem čekal, jako, že kočár necháš někde. Ne, ale teď takhle jel ve Slezský, takhle, ne ve Slezský. Slíznul to jinak na koloběžce. Ve Slezský jel prostě po chodníku a já prostě takhle vzal kočár, zabarikádoval jsem chodník a jed na silnici, vole. Na silnici, on the street, on pokolem mě projela, čuráku, brzda. Ne, s kočárkem jsem se za ním rozebíjel. A pak jsem si uvědomil, co dělám, ale třeba až po 50 metrech, vole. Řepka prostě, normálně, blikanec. A fakt strašně se bojím, co se stane, až mě jednou nebo někoho kolem mě srazí koloběžkář nějaký. Třeba je na tom bude poprvý, ale já ho uvidím jako všechny ty koloběžkáři se tam zhmotněj. A normálně, jak říká kamarád z hospody, to nedělej. Vole. To někdo vyfotí a jdeš hned sedět. Vole. To je podmínka minimálně. Pak do někoho štrychneš autem a normálně jdeš na tvrdo. Ale já to, vole, tam jsem asi cholerik. Tam jako... Takže jako vychováváš ty lidi kolem sebe. Nestačí ti doma ty děti, prostě vychováváš. Já tady budu vypadat jak debil. Ale... Tady máme Tomáše, v pohodě mluv. Ale koloběžky nemají jezdit na chodníku prostě. Dobře, když tam jede máma se synkem, OK. Ale aby mi nějaký pindjour jel na koloběžce, protože... A ještě ti řekne, no ale tam je jednosměrka. Já sám jsem jako zastánce toho, že některé pravidla a zákony jsou doporučení, třeba rychlost na silnici. Že jsou jako poddimenzovaný. Fakt normálně jsem to někomu vysvětloval. Takový debil jsem. Ne, to je poddimenzovaný. Když je tam 60, tak můžeš jet úplně v klidu 80. Ale kdyby tam dali 80, tak tady každý jezdí kilo. Takže nedostaneš pokutu, když pojedeš 8D. Dostaneš, ale jako není to nebezpečný. Normálně tohle jsem byl schopný někomu říkat. A postupně jako odhaluju vlastní lži. Ale koloběžky ne. Koloběžky fakt nedávám. Kor tady jako... No a nebo to parkování těch koloběžek. A umíš se prát? Ne. A víš to? Máš to otestovaný? Prál jsem se hodně. Hodně jsem se prál, protože vlastně jak mě celý dětství mátili, jako ve škole, na tréninku i doma, tak pro mě jako vlastně i furt je násilí jenom další komunikační prostředek. Já ti něco vykládám, ty se mnou nesouhlasíš, ale pro tvý dobro ti dám facku. Takhle jsem to měl. A na jakém tréninku, co jsi dělal za sport? Já jsem plaval hodně. A prál jsem se fakt jako... Pak jsem to dotáhl do takové té fáze, že jsem se nebál konfrontací úplně. No a nečekal jsem na první. Tak jsem jako dával první ráno. Protože většinou jsem dostával na držku na diskotékách, kam nesmím furt. Vždycky dostanu na držku na diskotéce. Ale pak se narodil Nikita a nějak jsem jako si řekl, jo, když mě někdo takhle držel a takhle mě mlátil a já jsem se smál, že jako to nebolí, tak mi došlo, že to není úplně dobrý, že před synou mám to dítě a od té doby se neperu. Ale jsem připravený hned a strašně bych dostal na držku. To je jak s tím plaváním, jako techniku mám, jo, fakt těch prvních 20 metrů plavu skvěle. A pak už nejsou fondy, není fyzička. Ten bazén má padé, no. No. Svině. A ty se tam neumíš prát? Ne, já jsem vždycky takový ten zmrdeček, co už takhle tady mluvíme, co přicmrdával, že jo, jakože jsem měl kolem sebe dva velký, jo. No, ale jako zažil jsem situaci, jako ty moje kamarádi prostě z dětství z té chaty, tak nešli pro ránu daleko a zažil jsem prostě, že na diskotéce ten jeden můj kámoš
vyhodil už prostě 4 chlapy, fakt jako nám bylo 20 a jim bylo prostě 30, pro nás to v té době bylo jako to, tak jako vyhodil, zmuchlal 4 chlapy a vyřešil to a já jsem tam jako tak stál a dobrý a nedokopával jsem je na zemi, jo, to zase ne, ale jako prostě jako ale kapři si jim brojel, ne? V historkách to bylo jako, že jsme se poprali, že jo, to jako to no, ale pak už jsem to jako říkal jednomu chlapkovi, jsem říkal, hele pane, jděte do hajzlu, nebo dostanete přes držku. Od mých kámošů. A dobře, protože on nešel do mě, šel do toho kámoše, fakt jako úplně zbytečně, jako takový ten, co se chtěl, no, a dostal přes držku a říkám, já jsem vám to říkal, no. A jako občas jsem dostal někde omylem facku nebo dělo, ale většinou jsem to musel vždycky vykomunikovat. Jednou se mi stalo na záchodě, na diskotéce, že přišel borec, takový, jak Tomáš tady, že už vidíš na tom pohledu prostě, že... Co? Že se nebojí, že se nebojí toho konfliktu. A normálně tam prostě dvě mušle, já stál, ty vole, nešel kam uhnout. A on prostě, vole, do mě jebnul při tom chcaní. No, jasně, no. Prostě a říká, vole, co je, vole? A říkám, nic, sorry, já jsem se zamotal. Vole, ty jsi zamotal, vole, já umím, vole, krav maga, vole, já tě tady zabiju, vole, na tom 2 metrů čtverečním. A já říkám, ty vole, ty umíš krav maga. A on, no, vole, já říkám, kam na to chodíš? A začal jsem se s ním takhle jako, to bych chtěl mě taky, ale já jsem se s ním povídal, vyšel jsem z toho hajzlu, vole, byl jsem opocený jak svině. Sednul jsem si ke stolu, dal jsem si to pivka, říkám, kuci, ty vole, já jsem umřel na hajzlech. Jsi byl poprvý sám bez nich. Ne, to byla jiná partička. A vyprávím to, ty vole, a najednou vyšel kluk, který chudák šel po těch hajzlech, na ty hajzly po mně, tak vyšel krvavý nos, vole, ten borec prostě ho tam zbyl, že jo. A já jsem to prostě jako... A tady k tomu čurákovi se mě přirovnal? Ne, že to měl víš, to já jsem nikdy nedělal. Že poznáš tu, jako že jsi v tom napětí, jako takový. Mně totiž občas dojde, že já to vůbec nevím o sobě, já jsem se jako pral na základce, prostě já jsem měl odklad, dělal jsem baseball, takže na základce jsem se pral s klukama, který chodili od 3 třídy vejš, vždycky jako přišli, že se chtějí prát, já jsem takhle vzal, hodil jsem je na zem a my si to rozmysleli. Ale od té doby jsem se s nikým nepral a vlastně kdyby jako na mě někdo vylez auto, tak já vůbec nevím, jak by to dopadlo. Jako já jsem prostě nedal pěstí nikomu 20 let. Já jsem tak na základce jenom kravata, to jsem jako uměl. Říct si, skočit, dát kravatu a držet. A oni se mnou mlátili, bouchali mě, pomalu spadli. Pak jsem dostal od Jardy Kouckého pěstí ve sprchách po plavání, protože jsem mu furt šampon do očí. Nech to, šampon, nech to, šampon, nech to. Je mi rozsek v oko, zlomil si ruku. A to byla první pěstí, co jsem dostal, říkal jsem, aha, tak teď už se asi neperem, teď už se jako začínáme jako mlátit. Ale jak jsi říkal, jako ono to fakt není prdel. S těmahle kámošema z toho dětství jsem zažil teďka hospodu, kde tak 4 roky zpátky, kde právě jako jsme na to vzpomínali, haha, a najednou ono to v těch lidech trochu je, jo. A mají potřebu právě jako vychovávat a začali vychovávat nějaký cápky vedle u stolu, jako slovně, a pak říkali, tak asi jako přesunuli ten popelník, pak ho odsunuli. A tak to je díl, to už ještě byl popelník v hospodě. Já už vzpomínám, jak... Strašně to lečí. Vole. Půl roku, víš, oh, no. Tyba, to je fakt, tak já nevím, jak dlouho se nekouří, jak je to třeba 8 let. Nevím, no, ale prostě oni říkají, jeden řekl, ty kluci, já jsem v podmínce za tu auto nahodu, já nemůžu. A druhý říká, ty jsi takhle podával ten popelník. Já taky nemůžu. Že ho vymeš popelníkem, no jasně. Říká, já taky nemůžu, já tyba něco prostě na nějakém úřadě. Popelník skončil u tebe, ty polostátní sféra, přesně. A já jsem říkal, kluci, tak já ne, vole. Takže to ne, reakce ne, komunikace lepší. No, no přesně, já jsem pak zjistil, že mnohem lepší, když se do tebe někdo naváží, dáš si paňáka? Já třeba, dáme si paňáka, jakože se z toho vykoupíš. A s tím vychováváním na tom skutru, jak jsi říkal, to přesně jako když na tebe někdo řve v autě, jak já stahuji okýnko a nalezu ven a říkám, vy mi chcete něco říct, já vás neslyším, pardon. A ty lidi většinou ustuhnou. Jo, jako není to pade na pade, ale třeba 70-30. Tak potkáš toho, jak stáhneš to okýnko, on ti rovnou přijde. A on ti řekne, jako v momentě, kdy vylejzá auto, tak je konec, že si musíš odpoutat a jít taky, anebo no, odjet. No. Právě. Můj táta... A nebo sedět v autě, zamknout se. No to dělal můj táta. On vždycky, my jsme jako nikdy jsme neměli rychlý, drahý auta, vždycky jsme měli takový jako spíš na spodní hranici, ale táta vlastně jako měl dobře zvládnutý takový to, že když si podřadíš, tak vlastně jako vystřelíš rychle a tak, to auto moc nejelo, ale tohle táta zvládl. Vždycky se někde s někým honil. A párkrát se stalo, si pamatuju, jsme jeli do Podolí plavat a táta se honil na tý Modřanský, na tý dvouproudý tam s někým, pak jsme zastavili na červený, táta kouknul zpětnýho, zamknul všechny dveře, tenkrát ještě ručně. Zavřel okýnko, chlápek stál takhle nad tím autem, obrovský chlap, a něco na nás řval. A můj táta seděl a říkal, komu tykáte? Komu tykáte? Padla zelená, jsme odjeli.
šli jsme do bazénu, teď táta tam někam jako levej blinker jel doprava, takový ty klasický triky, šli jsme do bazénu, vrátili jsme se od bazénu a měli jsme vajíčko rozmazaný po celém předním okně. Takovou práci s tím dál. To byly ty devadesátky. Jako nesundáš jen tak. To bylo tvrdý. Takže tohle dělal můj táta, no. Takže vajíčko z okna nesundá. No vajíčko nejde, normálně neostříkneš, s těračema si ho krát rozmažeš, jak je no. Tučný, tak strašně přilíná. To je vlastně trik, když někdo tě chce okrást třeba na dálnici, tak ti hodí vajíčko, ty musíš zastavit a on pak zastaví s tebou a ukrade tě. To jsem slyšel, že se dělá. Dělalo, to se dělá dělalo spíš. Fakt, jo. Hmm. 90. Že vajíčko jako z okna nedostaneš. Ale ty jsi zmínil to Norsko, kde jsi hrál. V divadelním souboru nějakým jsme se dočetli. A žil? Jo. A jak dlouho jsi tam žil, jak jsi to dělal s tou střídavkou? To ne, to jsme byli ještě spolu, vole. Já jsem v roce 2001 začal jezdit s takovou norsko-anglickou trupou divadelní. No, v roce 2002-2003 jsem se seznámil s matkou mého dítěte. A vlastně jsme měli dítě a pak začala jezdit s náma. S tím divadlem. Takže jste hrál jako v angličtině a norštině? Angličtina, norština, němčina, francouzština, polština. Takový fyzický divadlo. A klaunský. Jako strašná prdel a strašně legračně podaný velmi tragický osudy. Taková tragikomedie. A jezdili, bylo to takový, jako že vlastně šéfové toho divadla byl Nor a Češka, Anglán a všichni měli děti, takže jsme vzali děti, chůvy a jeli jsme po světě s divadlem. A protože to bylo norský divadlo, tak to bylo i dobře placené. Takže vlastně ty prachy jsem vyřešil velmi záhy po škole. Kromě toho jsem točil nějaký pohádky a reklamu. To boukne špeť. Já jsem tyhle v kluci ve třetíku na Damu. V nějakých 21 letech měl na účtě prostě třeba 150 nebo 200 tisíc. Jsi říkal, ty vole, to já, můžu, já mám na nájem na rok a půl na nájem, ty vole, až rádlo. No, byl to pěkný měsíc. Byl to pěkný měsíc. Jo, taky si pamatuju, když jsem dostal v práci svoje první odstupní a poprvé jsem měl jako 100 tisíc nebo víc na účtě, jak jsem z toho byl odvařený. A pak přišla televize, PlayStation, dovolená a bylo to vyřešený. Mm. Tak to já jsem si kupoval video na plzeňský v nonstopu, kam se ty videa nosily. Tak já jsem si ho přes tu mříž kupoval, protože jsem přivezl Muže z Akapulka od mámy videokazetu a musíme si to pustit kuse. No a tam jsme pak tam otevírali nějakou divadelní školu a scháněli učitele pohybu a tance, což byla Bára od jako máma Nikity, tak jsem řekl Báro, tak jsem to tam domluvil a jeli jsme tam. Mm-hmm. Já jsem tam pak taky učil, ale víceméně jsem byl spíš na mateřský. A do toho jsem jako odjížděl. My jsme vlastně měli jako fungovali jak námořníci, 3 týdny pryč, 3 týdny doma, 3 týdny pryč. A kde jste žili, v jakém městě? Hele, Levanger nad Trondheimem. Takový Kladno nad Trondheimem. A když to řeknu komukoli z Norska, že jsem žil v Levangeru, tak všichni řeknou, proč? Fakt jako venkov norskej. Uprostřed Norska, strašně moc na severu, ale uprostřed Norska furt. A to bylo jako hezký, ale vlastně krutý. Potom ta poslední zima, to jako v září začalo pršet a v prosinci ještě furt pršel ten jeden déšť. Z toho byly hotový i Norové. A ještě ta tma. Hrabala tě? No, jako. A ještě jsi byl teda sám doma s dítětem malým? To chodilo, bylo doma, nebo chodilo tam do školky, což byla nejlepší školka na světě. Protože tam byla školka, les, pole a fjord. A byla to fakultní školka, takže tam bylo 8 učitelek na 20 dětí. Takže tam nebyla ta bába uklízečka jako tady. Ne, tam miciny, ty moje norský. Jako fakt to bylo skvělý. Tam jsem přišel do školky a já jdu pro Nikitu. Kde je? No nevím, někde venku asi. Víš, úplně jako správná výchova, oni to mají přes to, oni měli to národní obrození přes chození do přírody, tak tam prostě děti si na ohni dělali jídlo ve 2 letech. To je strašně jako skvělý. No, tam jsme jednou zmrzli málem, že Norové, že ho poznají podívají, jak jim hoří svíčka doma a vědí, jak je venku. A já jsem přistál. Tady jsme byli na nějaký kalbě v Praze. Letěl jsem do Osla, přestoupíš Trondheim, vlakem jedeš do Levangeru, vemeš tágo, odjedeš na farmu,
Ale to usneš, ráno vstaneš, oblíkneš si to, co máš, jo, v čem si přijel, vemeš kočár, dítě oblíkneš do toho, co tam připravila Bára a vyrazíš. No a po 15 minutách si uvědomíš, že sněží vodorovně a ty jsi už prostě zmrzlej. A že už musíš jenom dopředu, protože dozadu bys tam přišel. Mě rozpouštili toho studenou vodou. To bylo dobrý. No, tak tam jsme bydleli. Jsem se zakecal, kluci, sorry. Tam jsme bydleli 3 roky. 3,5 roku. A jsme tam jeli na 1 rok a bydleli jsme tam 3 roky. A byli jsme imigranti. A co se týče jazyků, tak Nikita umí norsky, anglicky? Byl mu rok a půl, když jsme tam přijeli, takže jako pak už jim rozuměl, ale nic si nepamatuje. Ale anglicky mluví tak nějak jako bez problému. Asi to tak teďka mají všichni, ne? Jo, jo, asi jo. Ty jsi tam fungoval v angličtině. Angličtina, norština. Tak norština je taková němčina se skotským přízvukem a s anglickýma slovíčkama. A já umím německy a anglicky, takže se to rychle naučíš. Jako rozumím líp, než mluvím, ale... Teď jsme tam byli, měli jsme 20 let výročí. No 15, ne, 20 let výročí. Festival jsme udělali. A Nikita tam s tím Sašou, což je Nor, tak se tam jako starali a fungovali, tam měl tam brigádu. A myslím si, že prachy z té brigády má ještě teď. A bylo to v létě. Protože Norové, viď. A mluvil jako úplně perfektně. A proč jsi se vrátil? Ježišmarja. Že nebyl kočovat? Já jsem kočoval dál, jenom jsem nebyl v Norsku. Já. Protože to bylo ne... Za prvý, Norové jsou skvělí, zdravě sebevědomí, zasraně zdravě sebevědomí lidi. A týkají učitelům už od školky i na základ. Je to jako jiný. Nikdy tam nebylo nevolnictví, proto to tam tak nějak mají. Ale nepustí si tě. Víš, neuděláš si tam hodně kamarádů rychle nebo tak. A no a nějak to jako nebylo to jako, že bych... On to nebylo Kladno. No, to byl spíš třeba Rumburg. No. A... Ty jsi tam nebyl jako vyzenovaný na ryby a pohoda, nehrál si s nima tuhle tu jako jejich hru. Příroda, nádhera, prší časy. To bylo jako super, ale omrzelo tak máš to. Dítě, chceš mít nějaký známý s dětma, chceš jako žít ten život sociálně. Pivo tam stálo, ty vole, ledvinu. Když už se teda Sunar byl drahý jako kráva. Ne. Jako jezdím tam strašně rád, jako 15-20 let jsme jezdili s tím divadlem. Ale na bydlení je takto Oslo, možná Bergen, ale ne, já jsem jako městský člověk. A přestěhovat se v rámci Norska, to nebyla možnost? Ne, ta škola byla tam, tam byla ta práce jako... Jsme byli vysoce kvalifikovaní profesionálové, takže nám jako sehnat si to vízum nebo tady to povolení nebyl problém. Ale i tak to trvalo strašně dlouho. A ne, to byla epizoda jenom, aby jsme si něco zkusili a vrátili se. No a ale bylo to dobrý, jako dá ti to odstup. A to je důležitý, myslím. Ty jsi mluvil, když odbočím už od Norska, je mi zima, tak jsi mluvil o té pandemii, jak jsi spořídil maringotku a ty jsi vlastně při té pandemii, když to šlo dělal, nebo jsem zaznamenal, mě to nějaký kámoši říkal, že na tom byly plno projektů jako pro děti, jako tátové mámám, funguje to ještě? Tak jo, to funguje, ale nebylo to během pandemie, protože to se lidi scházet nemohli. Já myslím, že ten nápad vznikl během pandemie a pak se to realizoval. Ne, to vzniklo, jak to vzniklo, počkej, moje Klárka měla vzletnou CZ, což byl takový kulturní epicentrum na Miladě Horákový, 100 metrů čtverečních, kurzy pro děti, pro dospělí, rekvalifikační, víš, Adobe. Když jsi se chtěl udělat, jako naučit s nějakým After Effectem, tak se prostě byl workshop a během 3 dnů nebo semestrální kurzy. No a byl tam tady ten prostor a já jsem, jako, jak to tak máš, že v sobotu dopoledne se staráš o děti, nebo ne? Jako když se nevožereš v pátek moc. Ale jako, že to sobota dopoledne konečně nejsi v práci, můžeš jako se podílet na té rodině. No a na letní se potáčí, že jo, spousta otců s kočárkem a je zima, no tak jsem ten 100-metrový prostor využil a přivezl jsem nějaký kraviny na hraní a
Napsal jsem na Instagram, přijďte. Klára, no ale za peníze, protože to je jako můj prostor, si to pronajmi. Tak se to nějak jako... Hezky tě podržela. No, ale jako tak, aby to byl nějaký další projekt pro tu vzletnou a vlastně se ukázalo, se říkám, někdo nepřijde za peníze, co blbneš, jo, jako za nějaký 4 kila. No a ona řekla, a kolik jako si myslíš, že stojí jako kroužek? Nebo takový ty herny jako... Já nevím, tam někdy to je předpeklí do takové věci přeci. A je pravda, že to, co tam vytvářím já, není úplně, doufám, předpeklý. Víš, odšťavňovač pomalé, takže děti si nakrají jabka, děti si odšťavňujou. A je to jako takový tátové tátům, ale vlastně je to dopoledne pro mámy, aby si dali někde vejce Benedikt a v klidu poslouchali ticho. A furt to jde? Hele, teď jsme vzletnou pustili, protože ty nájmy a energie a lidi šetřejí a blablabla, blablabla. Ale furt máme teďka nějaký... No bude to furt, ale nemám na to kapacitu teď. To poslední jsem dělal někde v prostoru náhradním, protože se to nás vyhnali nějak. A ten program teda jako byl dělaný pro ty táty, pro ty děti? Ten program je... Hry, spíš to jako nebo... je takový, že přijdeš a já tam jako zařídím nějaký věci, které třeba úplně jako zahraju jim divadýlko nakonec, jo, ale spíš je tam, jaké tam byly výtvarné kroužky, tak prostě papír, děti si, ale je to o to, aby si prostě pofelil slovy mýho nejstaršího, pofelil s dětma a jinýma fotrama a třeba si něco zahrajou ty děti, seznámí se s jinýma dětma, on dáš si pivčo nebo prosekou, protože přeci jenom je sobota dopoledne. A pak polštářová bitva, nebo děláš nějaký kostýmy. A když tam přišli náhodou starší kluci, tak jsem tam ve skladu měl na tajňáka zapojený PlayStation pro ně. A bylo to tak, že jsi si jako pokecal, nemusel si, jako nebyl to vyhrocený jako program, že bych to animoval. Ale s mojí náturou jsem to víceméně za chvíli animoval. A jak to je velký prostor, tak vlastně si myslím, že nejlepší je dát dětem velký prostor a moc se jim do toho neplíst. A oni nakonec běhají do kolečka. A fakt jsme dělali závody, úplně boží. A nejvíce osvědčilo, jestli nevíš, co s dětma, kartonovou krabici, dá do toho dítě a jezdit. Nejlepší. Pustit si k tomu do bedínky zvuk Formule 1. Jak nemusíš, ať tě neškrábe v krku. A prostě jsme dělali takhle závody a děti jsou nejšťastnější. A ty jsi říkal, sobota dopoledne tátové hlídají, je to taky u herců? No když nehrajou. No jasně, ale tak předpokládám, ty nemáš režim jako 5 dní, víkend. Hele, já nejsem herec v angažmá, takže režim nemám. A můj pracovní rytmus spočívá v tom, že není. Takže já mám jako někdy víkend uprostřed týdne, anebo ho nemám třeba měsíc. No. Ale když si to naplánuješ, protože máš šéfovou, která ti pronajímá prostor, tak si to prostě naplánuješ a to dopoledne si udělám a mám to jako rád. Ale mnohem radši, jako jsem doma s dětma a jen tak si kutálíme míč třeba. Řekl bys, že máš moc práce? Nárazově jo. A třeba v lednu jsem si zakázal práci za peníze. Jakože si dám volno a že někam pojedem. No, tak pak jsme někam nejeli a já jsem doma vrtal poličky. Že už jako to bylo potřeba dodělat to, že do Vánoc visej obrazy, tak ne. Ještě nevisej, ale už jsme sehnali někoho, kdo to pověsí. Jsem rezignoval. Tam furt jako práce, ale celý leden jsem něco dělal, ale jako nepracoval jsem, byl jsem doma. To je jako skvělý, že si tohle můžu dovolit říct, že jako, hele, v lednu nic. A nic tě nepřesvědčí, ani kdyby přišel zajímavý scénář? To je další věc, jakože většinou ten leden je hluchý. Jasně. Ale samozřejmě se skvěle s mým povoláním plánuju dovolený. Víš, jako na léto, pojď, budeme něco dělat. No jasně, tak jo. Hele, dohraju Shakespeare loni. Dohraju Shakespeareovky a září 14 dní někam jedem. 3 dny před koncem Shakespeareovky. Hele, budeš moderovat mis? No, asi nejde úplně říct. Ne. No a jak to jako bude? No, budeš týden na Moravě s modelkama v hotelu. A bez rodiny musím. No tak jo. A dovolená, že je v pytli. Tak ale v pytli není jenom dovolená, v pytli je celý měsíc, ne? Pak jako když to... No. A přijdeš doma hned to oznámíš, nemohle dáš taktiku. Jako ne, tak to je jako jasně, říkám, Kláro, hele, práce. A on řekne, no já to chápu, no. Tak pojedeme později.
No a najednou si jdeš pro brejle a je to půl roku. Takže, ale modelky ti prošly, to je dobrý. Ježišmarja, to vůbec jako to přesně všichni, ty bejku máš, jo, bacha, nedopadneš jak cimický, jo. A já vyvolové, jo, jsem tam udělal no, jeden fórek, jeden fórek jsem tam udělal a ta holka udělala. A já, OK, takže jsem si ji zařadil do věku, v kterém je můj syn a začal jsem mít jako ochranitelské, otcovské, spíš jako holky, ty bacha, jako hlídejte si to, dělej, děj, narovnej se. Víš, oni nám zakazují kouřit. Kolik je hodin? Ježíš, teď už nepracuješ, klidně si zapal. Takové jako vůbec mi to nenapadlo tam nic. Ne. Jaký to je pro tu rodinu vlastně? Tady to jako ta nárazovost a... Jsou nadšený. Nemožnost plánování s malejma dětma. Hele. Tak manželka je taky od fochu, ne? Ne. Manželka je grafička? Grafička. A není to manželka. Ty vole, vy mi kluci, ty vole, to neulehčuje. Ne, pro ně je to téma, furt tady jako, on říká, že to je moje téma, ale já prostě, lidi spolu žijou, manželka pro mě není zprostý slovo, o svý manželce miluju ji, mám jí rád Janku, říká mi, že to je manželka. Jasně, víš proč? No. Protože to je tvoje manželka. Aha. Jo. Zkontroluj si ruku a pak podle toho mluv, vole. Je to tak? Mám jo? Něco na ruce? Nemám manželku. Jo, já tohle jsem úplně hrozně špatný v tom. No. V čem? Jako, já si nevšímám jako prstínku, ještě když jsem byl na volný noze, jako myslím vsahový. Tak nějaká holka mi vždycky jako dělala jako na baru a já jsem si myslel, že mě láká, ona mi ukazovala prstínek. Jako. No, ne, Klárka, jako je to, to sere i mě, že ten jako vlastně, já jsem říkal, já chci stereotyp, víš, jako mít prostě to jasný. A pak ho dostanu a já bych chtěl jet ve středu někam pryč. Nemůžeš, jsem chudinka. No, je to jako složitý. Že se to jako všechno podřizuje mně a já říkám, ne mně, mý práci. Ale ono je to dost dlouho dopředu naplánovaný. Jo, když jako zas, ať to nedramatizuju. Já jako vím, co budu dělat v září. Ale taky se to velmi rychle může zrušit, což se děje. Nesehnali, víš co, točíš, za týden točím a nenašli se peníze a netočíš. Nebo naopak. Ale víš, co to jsou problémy prvního světa. Jo, to je jasný. Ale je to otravný, věřím, že pro Klárku je to otravný. A třeba když hraju Shakespeareovky, což je měsíc každý večer jako na hradě, no. Takže jako večery sama doma s dětma, tak se to pak snažím jako nahradit přes den. Ale ty večery, no, ona nikam nejde. A podaří se ti to nahradit přes ten den, anebo je jo, to tak, jo. Že prostě seš unavený a staneš v jednu. Ne, když jako nejdeš lej. Ve čtyři odcházíš. Ne, to ne. Teda, to se musíš zeptat jí, ona ti určitě řekne, že ne. Ale já myslím, že jsem v pohodě. Já myslím, že jsem jako dobrý táta. Akorát prostě občas mlátím děti mokrým ručníkem a típám o ně cigára. Na hlavě. To je tvoje oblíbená otázka, jaký jsi táta? No, měl jsem jí připravenou a teďka. Já myslím, že jsem perfektní. A skromný. A jaký ještě? Jaký ty jsi táta? Co, abys byl doma, tady sedíš a krafeš. Klidnej. Jo. Zábavnej, doufám. A tak to jsou všichni tátové zábavnější. Občas dost unavený a občas tak klidnej, až bych řekl, že to dokáže být jako negativní vlastnost. Aha. Tak to já nejsem klidnej táta. Unavenej, to tak nějak odpovídá. A zábavnej, no. Jako, jestli... Nevím vlastně, jestli je to správně, ale umím skvěle odlákávat pozornost. Odčeho? Když se nechce oblíkat, tak já tu jí, víš co, já odlákám její pozornost a najednou je oblečená. Ani o tom neví. Nebo když je něco bolí, tak já, ježišmarja, to je strašný. Hele, co je tamhle to? Co? A vlastně nevím, jako. Jako hraješ před těma dětma, jo? Jako dokážeš se jako vytvořit, jakože právě jako, já třeba tohle, tak jsem se jako, má furt něco pičuju. Straším je. Ale jako nesnáším strašení. Jako čerti ve sklepě a tak. Už jenom protože ve sklepě máme hernu a office. A tyhle, my máme tak skvělý bydlení, kluci. To je jako super věc. Máme byt ve vile, tři byty a dole společný jako prostor, jako herna. Plátno, PlayStation. Jako tři byty, tři rodiny a dole ten. A dole společný jako prostor, jako že teď jsme řešili doma pracovní stůl a já říkám, teď máme dole ten office. No jo, vlastně.
Takže jako, to je jako dobrý. A to vzniklo tak, že jste se domluvili se třema rodinama? Ale nebo to vzniklo tak, že jak jsme se 3 roky, jak jsem říkal, stěhovali z Vilky do Vilky na Hanspalce. Jeden dům, jeden rok, domácí nějaký komunisti vedle, to bylo malý a teď jsme prostě přes, a vždycky jenom přes plot. Hmm. A s těma jedněma sousedama jsme pronajali celý barák a našli jsme si třetí a je to perfektní. Hmm. Je to fakt jako boží. Ale tak to se jako dětem moc líbí a je to takový to, já mám mému dítě ze školky do školky, holky se řežou, pak se jako rozumějí, je to jako, to je jako dobrý. To zní dobře. A jste v nájmu teda? Jsme v nájmu, no. Jako. Co se prachu týče, tak na vilu na Hanspalce fakt jako nemám. A můžu s klidem říct, že nikdy mít nebudu. Opravdu, no. To jsou strašné starosti. Ani se dvěma dalšíma rodinama. No. A mají tví děti herecký sklony? Nikita jo. Ten to teďka zkusí na tu dal. A on to jako i hrál. Jako ten je... Nemyslím si, že jako sklony, ale umí to. A dělal to. A Matilda, ta nejmladší, no to je, tyhle mrcha herečka, že jo, 2,5 leta. Ta mě má omotanýho, hele, to je strašný. A jsem jako přísný. A Mikuláš je taky komediant. Nevím, jestli herecký sklony. To si nemyslím. Ale jsou to jako, nejsou to introverti. Úplně, takhle bych to pověděl. Spíš bych řekl, že vůbec nejsou introverti. Možná bych mohl říct, že jsou to docela extroverti. Já nevím, je normální, že dítě přijde k někomu a řekne, jak se jmenuješ, já jsem Mikuláš, co děláš, pojď s náma. Já ještě nevím, no. Jako mluví, je hodně jako vyspělej, nevím, čím to je. Jakože na ten věk jakoby vlastně mluví jako třeba dítě ve škole. Nebo jako některý prváci, ale... Asi jsme hodně tak... četné. Spíš jsem na něj hodně mluvil. My jsme to tak měli se Stelou, ale vlastně většinou ti všichni říkají, že ty holky jsou napřed, že jo? No. Ty to máš teda s klukem. A hráli někde už? Já vím, že Nikita někde hrál. Ježišmarja, jednou jsem hrál. Nikita hrál hodně u mámy v tanečních představeních, pak v nějakém absolventském kamarádky, jako na střední. A tam jsem se na tajňáka šel podívat a proto vím, jako, že to umí. Jako, že byl úplně v klidu. Nešustí mu to papírem, víš to, když mluví naučený text. A protože to třeba i když učím na Damu nebo tak, na Hamu, tak jako se naučíš text a vlastně ho říkáš, jako kdybys ho četl a najednou ten člověk mluví jinak, tak to on nemá, to je dobrý. No a tak ten hrál, ano a hrál, jak se to jmenuje ten film, Dan Svátek natočil Spící město a tam jsem hrál roli tatínka. No a byl to výlet do Budějovic, tak jsem řekl, že tak tam hrál Nikita nějakýho sígra, taky protiúkol. A Mikuláš tam byl jako řvoucí mimino, takže přirozený talenty tam byly. Nikitu chytli policajti, když sprejoval a tak. Takže sígra. Krásný. Takže se pomalu dostávají teda všechny tvoje děti k tomu filmu. A... Ne, tak jako spíš to jako nahlídli a ať si dělají, co chtějí. Hmm. Ty jsi měl rozjetou nějakou jinou kariéru, když jsi během Damu koukal si ještě po něčem jiném, nebo to bylo prostě... Ale ve třetíku jsme měli Huberta Krejčího, dej mu pánbu, který nám dával jako fakt kouř. A jsem říkal, no to seru, jdu dělat kuchaře číšníka. Ale ne, nějak jsem... tak já jsem jako podnikavej, takže třeba vemu peníze a... Dám mi kamarádovi, ať rozjede kavárnu a on jako rozjede, ale ona dojede. nebo rozjedeme tu vzletnou. A nebo teďka s Klárkou otvíráme obchod. Ježiš. Vy máte v plánu nějaký to papírnictví, že jo? No ty vole, není to papírnictví, jo. Je to... Galanterie, papírnictví, výtvarné potřeby a ještě něco, dárky, konfety a je to přesně uprostřed, ale je to kurátorovaný, takže je to jako, jsme nakonec přišli na to, že to je, ty vole, concept store, jakoby concept, fantastic concept store, wuhu se to jmenuje, jak to napíšeš, wuhu, no. Tak se to prostě, to je ten zvuk, který uděláš, když odevřeš šampáň nebo bouchneš konfety. A je to takový to, že tam jako budou skvělý papíry, hedvábný, krásný věcičky.
nebo konfety, tam prostě prosadím. Ale mělo by to být všechno udržitelný, nemělo by to být jako úplně čípácký plast, ale některé věci jsou prostě, třeba očička jsou nejlepší, prostě plastový, takový ty klasický. A ty tam prostě musí být. Že to, já se občas lepím a teď jsem viděl ten film, co vyhrál Oscara, a on je tam taky furt lepil. To jsem si úplně lebedil. Ty věci vypadají šťastnější, když na ně nalepíš oči. To tam přesně říkal. Ještě balonky doporučuju. Já jsem teďka kupoval balonky na party. No. Tak jsem dostal, já nevím, kolik jich bylo. Jedno bylo jako trs a pak byla jako lamička. Jako lama to zvíře. Tak jsem dal dvojku. Stál jsem tam 25 minut ve frontě, podnesl jsem si balonky a byl jsem jako ven a tam byla fronta prostě jako. Jo, balonky, no, hrči, ale to úplně jako zero. To je, já ti jako prodám ty balonky a lahev třeba možná, ale nafoukni si to sám. Ale třeba na té vzletní dělala workshopy paní, která dělá tady tu instalaci těch balonků. Že nafoukne normálně jenom pumpičkou, ale sváže je dohromady a dělá to takový ty právě hrozný trsy. A to je hrozně krásný, ale to asi úplně dělat nebudem. Spíš ti prodám takhle nejlepší dárek, čepici. Víš, takhle v pytlíku budou jehly, vlna, návod. A ty můžeš doma dát manželce, upleť malýmu čepici. Mindfulness, prostě špinavý ruce, čistá hlava. Víš, nebo svíčky se tam dělají, takový ty formy na svíčky. Hele, a tohle to je nápad, nebo už jako pro to něco děláte? Ty vole, už mi to stálo spoustu peněz. To je další, tam jsem třeba, já mám nakoupí docela za 100 000 věci a nemám e-shop. Já jsem si myslel, že v 21. století řeknu e-shop a ono to udělá. No teďka se to blíží, že jo? No, ale někdo to nafotit musí, to zboží. To je ono, ale zase když máš ten e-shop, tak pak je z tebe pošťák. No ze mě ne. Já jsem vizionář a investor. Ale nebude to obchod teda? Jo, bude, jo? Protože jsme si pronajali prostor v Dělnický, menší, 50 metrový. A vedle Big Smokers, jestli víš, jak je. Já. Tak tam přesně tady v tom výkusu, no, tak tam je takový malý prostůrek a tam budeme mít ten obchod, kde budeme jako pokračovat vlastně. Mě bylo jasný, že koncept tohle obchodu musí být Karlín, Holešovice, Letná. No, ale tam budeme furt pokračovat v těch dílnách jako pro děti, ale třeba dílny, jako výtvarný dílny, ale nikdy tam nebudeme dělat nic z ruličky od toaleťa. No a to je jako... To je, jak tam jsme se vyhranili, jakože s tím opravdu nesouhlasíme. Tebe hodně poznamenala ta školka. Ty furt sem taháš, jako když ty si chodil do školky, do té státní školky, tak jako ty tady vytahuješ jako ty historky, furt jako cítím tam jako ta školka, že je velký téma. Ale já myslím, že jsem si to jako, já jsem chodil na terapie a docela jsem to tam jako řešil. Že to byly fakt strašní svině, ty báby. To je jako šikana, že jo? To je normální šikana. Jako vlastně celá ta výchova tak nějak byla založená na šikaně v podstatě, ale oni za to nemůžou, je tak taky vychovávali, blablabla. Ale to vyjednávání z pozice moci, taky to dělám. Poslechni mě, nebo. No. Tak snažím se to nedělat, no, ale... A ty musíš mít tím pádem asi dost složitý výběr školky pro svoje děti, ne? No ta jedna je nejblíž. To já jsem čekal jiný kritérium. Tam se to hodně, ale ona jako naštěstí je skvělá. Jo? Je státní, ale je skvělá. Matilda je moc malá na školku a tak chodí do Moudrohraní a to je taky boží. Teď ale Matilda se ukazuje jako že asi půjde do lesní školky, že jako ona jinak se furt slíká. Ne, že myslím si, že ona jako, jak Mikuláš je takový jako po mně jako no les, hezky. No, tak se podívám tady na ten Angličák. Ale Matilda a je v prdeli. No moje ne. Jsme šli do Šárky a tam je, že jo, ta rokle a ona jako, to já se jdu podívat dolů. A jenom se kutálí. Dobrý. Je strašně, je to skvělý. A dokážeš se s těma dvěma malejma dětma učit doma, jako texty role, nebo musíš někam vypadnout na víkend třeba? Nebo... Já se vždycky učil za chůze texty a teď se moc neučím texty zrovna nějak jako, ale musím vymýšlet třeba stand-up. A to jako doma nejde. Takhle, doma nejde nic. Naštěstí máme dole ten office. Ale ne, to nejde. To jako, to si myslím, že buď to v noci píšu,
A když se učím jako naspaměť, tak si to prostě vemu ven a jdu. Do maringotky. A učím se jako za chůze. Mm. Protože to šlo s kočárkem. To jsem se jako... A teďka už si jako dáš sluchátka a normálně jdeš a vypadá to, že telefonuješ. A máš ten text namluvený, jo? Ne, jenom vypadáš, že telefonuješ. Jako, že blázen, nevypadáš jako blázen, co mluví nahlas. Jo, takhle. Ty to opakuješ. A nebo jako, když jdeš třeba v Rýgráčích, tak tam bydlí Jeřábek. A nebo když asi potkáš. Čau, čau. Drčíš text nějaký, no. Jinak zkoušky jsou o to, aby se učil text. Já mám teda štěstí, že mě ty texty lezou do hlavy jako sami. Hmm. Taky jako vypadávají zase jiný věci, ale tohle jako umím rychle. S tím nemám problém. Ale s dětma nejde dělat nic, ne. Musíš prostě ještě počkat, ne. Jít je uspát. Tomáš to docela umí, přijde. Jako dneska jsem měl s tím třeba kol, no, pracovní, ale to bylo... To jsem vypozoroval, že... Dobře, no, tak to mluvíš a takhle ho držíš. No, ale... A tak on Tomáš jako... Moc nepracuje, on spíš telefonuje. No. Jo, moje manželka říká, že se jenom povídám s lidma. A co děláš za práci? Marketinga, média, mediální komunikace pro olympijský výbor, takže jako organizační a volám lidem. A říkáš, že co mají dělat. Takhle si to, by to bylo krásný. No. Vymýšlíme nějaký videa na sociální sítě a koncepty. Jo, Zonzíkem, tak, no, jo, Zonzíkem. Takže jsi byl v Japonsku? V Japonsku jsem byl, no, akorát, že já byl ten, kdo musel pracovat a on byl zavřený 14 dní v karanténě. Jo. Tak teď kdo to měl lepší? Takže tak, ale když máš prostě, když to dítě dneska jsem hele, připravil snídaní, on spal díl, připravil jsem pohádky, jakože už jsem se... Co to znamená spal díl? Spal díl? To se posere. Já mám prostě, protože ty jsi začal mluvit prostě. Jsem už naladit, což a úplně mi to, tyhle se posereš z toho, ty vole. Spal dneska 7.45 stával. Ty vole. Mm-hmm. To je dobrý. No. Normálně vstává v 6.30, což taky není žádná tragédie. To je, ti stává 5.30 večer. 5.30. Přijdou ve dvě. Máme. Jakože ve dvě přijdou a už nechtějí spát. No, jako ne, přijdou do postele a ty nespíš. Jo, takhle. Tak to k nám, my spíme s Maxem vlastně, tomu ještě nejsou ani dva, tak ten spí s náma celou dobu, Stella přijde prostě v noci a spíme dál, akorát Stella, my když jdeme do školky, stáváme 6.15 většinou. Protože jsem si vzal k srdci to, že nemáš být pod tlakem, takže vstáváme o trošku dřív, než je potřeba. Ale ano, ani... se probudí 5.30 většinou bez budíku. Na, u nás je teda úplně jedno, v kolik vstáváme, stejně jsme pod tlakem. Teďka to k tomu spěje, že stejně jako zjišťuju, že za 10 minut školka zavírá. No, takový to večer. Tome, tak je nech, ať se prostě oblíkají třeba hodinu v 7 do pokoje, ať se oblíknou. Tak jo, tam budu hodinu. Tak si hrajeme hodinu, čteme si. A je 8-9 večer a oni furt nespí. Proč nespí? Než si říkala, tě nechám. A jako baví mě vyšlapávat cestičku. Víš, rozhrnou ten sníh, aby jako spadli do toho spaní za tebou. Nejlepší jsou ty pohádky, když usínáš, teda uspáváš a usneš, ale u toho vyprávíš tu pohádku a vlastně popisuješ ten sen nahlas. To i ten čtyřletý kluk řekne, tati, co tu říkáš? A medvědi drželi pneumatiku. To úplně, to mě baví. Na půl tam, na půl tady. To je perfektní. Spíš hodně. Já? Ne dost. Vypadá tak, že je odpočatej. No. Co to znamená ne dost? Co? Co to znamená, já asi spím blbě a vždycky bych mohl spát mnohem díl. No, to já mám celý život. No. No. Se probouzím ospalej vlastně. No, a to je asi, já jsem dokonce šel... A jedno, jestli je 6 ráno nebo 10. Já jsem dokonce šel do spánkový laboratoře, jestli nemám nějaký ty apnoe. Mm-hmm. Tak jsem zaplatil asi 4 000 a nemám. Jsem hovoril, myslel aspoň, že si ji koupím, tak ne. A, no, a je to, pak si teda řekneš, dobře, tak nebudu žrát, vole, před spaním. To taky nepomůže. A možná teďka... A myslíš, že spíš špatně teda? Spíš hodně, nevím, jako ale... já prostě spím třeba 8 hodin a je to stejný, jako když spím 5 hodin nebo 4, anebo spím 12 hodin. No to jsem takový jako... A to mám stejně, ale jako jsem si jistý, že spím dobře. Já vlastně no, jako, taky já si lehnu a za 2 minuty spím a spím celou noc, probudím ale se ráno. Ale to je otázka jako té kvality toho spánku, protože přeci nedává smysl. Hmm.
Ale jako takhle byly doby, když jsem neměl děti. Dávno a to jsem třeba vstával ve 4 odpoledne jenom protože to bylo blbý. No, to... Ale klidně bych to jako proležel, vzal si knížku, přečetl si ji a mohl jsem jako být úplně v klidu. Já bych chtěl jednou, až jako zase děti budou větší a nebude to vlastně na mě závislý, zkusit spát týden v kuse. Protože si myslím, že bych to zvládnul. Ale jakože spát? Ne, ležet. Jako musíš se najíst, vyčůrat. No jasně. Důležitý věci, no. Prostě si odbejt, klidně se na hodinu probudit, no. Ale jako bejt v té posteli a vlastně co nejvíc spát. A myslím, a že jako bych to láká, jo. To je jako, to je jako tvoje výzva, jako, že lidi říkají, já uběhnu maraton, až budeme mít velké děti, ale tvoje borec říká. Protože si myslím, že to nejde, ale já vlastně jsem nikdy nezažil pocit, že bych už nemohl spát a to jsem mohl spát klidně 2 dny. Tomáš, dávej si ale jiný výzvy, kurva. Ne, ty vole, to zkusit? Ty vole. Kdo bude spát díl? No, tak to jednou uděláme, ve spánkový laboratoři. Ale to je stačí jako do nemocnice, ne? Jo, to je pravda. A co si udělej? No teďka mi bylo, myslím, že jsem měl covid asi, tak před týdnem. Já jsem včera dobrý dítě. To jsem od čtvrtka do neděle do rána v podstatě jenom spal. No ale to jsi byl nemocný, no, to jsi šmindloval. No, to jsem byl nemocný. To jsi šmindloval. Jsi zdravý, jako pěkně vyspalý si dlenu. V posteli, no. Ale Tome, jsi očividně hodně pracovitý. Ne. Ne? Jako, říkáš tady hodně projektů. To jo, ale nejsem pracovitý. Já si jako vymyslím. Čím víc vím o ADHD, tak tím víc mám pocit, že jsem ADHD, ale... To možná se vším. Třeba se zase orientuju v prostoru, takže nemůžu být úplně dobře, takže jako mega pracovitý nejsi, ale máš hodně práce. Mám hodně práce. Takže jsi možná jenom šikovný, oni ti tu práci nabízejí nebo tě neprokoukají. Je to tak. Je to tak. Furt mi to prochází. Jo, jsi prostě něčem talentovaný. Asi budeš i trošku rodinný, když máš 3 děti, ne? Já jsem vždycky chtěl děti. Od 20 let jsem říkal, že chci 8 dětí. Bohužel se mi to naštěstí nepovedlo. Ale není všem dům konec. A všem matkám. To neuslyší Klára nikdy tohle stejně, já to nepustím. Ne, no, kam míříš? No, mířím teďka k tomu, co ty koníčky a co vlastně jako... koníčky už jsme... Co tě jako odreagovává, anebo jestli to je ta práce? Hele, za prvý, moje práce je lepší, než tvoje dovolená, takže to je hashtag. Čekaj, to máš zrovna zítra odlítá na dovolenou. No. Ne, já jako když pracuju, tak já jak se jako bavím. Jako, to je jako, že tě platí na to, za to, že si hraješ na písku. Jako, jasně, no. Jako někdy je to náročný, třeba vlastně vždycky, když je to náročný, ale je to jako zábava. I když to třeba nejde. A moje koníčky jsou spánek a sprcha. Já bych jako spát ve sprše, ty vole. To je něco. Ne, jako spánek a sprcha, a pak hodně chlastám, to taky pomáhá, a, nebo chlastal jsem, to jako byla velmi zvlášť mezi rodinama. A měl jsi takový ty dvoudenní akcičky? No, kdyby dvoudenní. Jo, to bylo třeba 14 dní. A... Takhle damu jako taková je jeden velký večírek. Pak jsem vlastně z toho večírku utek do Norska. Tam jako poměrně jako přísně nepiješ, protože na to nemáš. I když ráno jsem si tu sambuku do kafe dával v té zimě, protože byla fakt tma. A pak jako zase kalíš. Jako to kalení je vlastně jediný způsob, kterým jsem se odreagovával. A nějak to úplně není dobrý prej. Třeba na ten spánek to prej moc nepomáhá taky. No. A jako není přeci nic špatného, na tom se pořádně vykalit a pak se vyspat. Ale do toho ty děti nějak jako s tím nesouhlasí. A i Klára. Čemuž rozumím. Takže to se snažím jako najít jiné koníčky. Ale zajdeš občas na pivo. Jako. Hele, teď se postím. Jako teď si dávám velikonoční takový ten půst nějaký, protože únor je moc krátký a nestihl jsem ho a mám tam narozeniny. A můj syn má narozeniny tam, tak to ne. Ale tak je to zajímavý, když člověk nepije. To je pro mě novinka. Jako co piješ ty, když jdeš do hospody? Jako birel?
Já to tak dělám nárazově. A jeden, dva, ale jako... Já jsem nepil dvě těhotenství a skončil jsem u toho, že jsem vlastně pil vodu, no. No. Protože mi nedávalo smysl za nic jiného tam jako sedět a vypít 10 kol a nechat tam 5 kilo úplně stejně, jako kdyby spil pivo, mi nedávalo smysl. Vlastně no, mě ty koli tolik nevypiješ. Birely hnusné, jako jakýkoliv, ještě jsem nenašel nealko, který by mi vlastně chutnal. Ale jako jsem pivo vodu, mi no. fakt jako chutná, jo? Nebo víno. Taky, no. Já říkám, hele, dej mi něco, co mi bude tak chutnat a nemusím pít. Já rozumím, ale třeba půl roku, když jsem nepil, tak jsem šel po hospodách, fakt jsem to už měl jako, že třeba lokály umějí dobrý birel. Nedáš jich 5, ale dáš prostě 3 a nevadí ti to. Pak už stejně jako... Jsem vypil jako 19 birelů. Tak jako jsi zvyklý, že? 19 birelů. A to fakt jako, jak to pivo je močopudný, tak já ho jako, já jsem měcháček, ne měch, takže já furt kčil. Já jsem pivo a jdu na hajzl. Nebo 5 piv, ano, nejzl. Ale ten birel prostě to tam furt zůstává. To tam tlačíš, ale jsi zvyklý prostě, ach, to nedám. A pak si nemůžeš sednout takhle třeba, jo. Fakt už sedíš jenom takhle. Už máš přiště 5 litrů birelu. A tak piješ kolu, tak pak se ti lepí huba. Tak vodu. No tak nejlíp mi vyšla ta skinny bitch, že si tam dáš trošku vodky. Ale pak jsem měl jednou challenge, když už probíráme důležitý věci, že jsem nepil tvrdý. To nepiju už leta. Což jako byl problém, protože to bylo takový to ještě jako večírkový období a když prostě přijdeš někam na diskotéku a tam je hnusný pivo. To nejde, tak nejde. A pil jsem všude tím pádem jediný alkohol, který mají všude ve stejné kvalitě, v každý hospodě prostě. Sklep mistra. Tak to jsem zas nedal, vole. Byla bohemka. Jo, ty vole. Jako bohemka, bro, takže... Jako, to jsem jako utíkal k tomu. Tak to já s tím pivem mám tak jako, že dobrý. Ježíš, to je hnusný. Dej mi ještě jednu. Ne, to je hnusný. Dej mi ještě třetí, čtvrtý. Ale to je špatný. To není tak špatný. No, ale... My jsme utekli od těch koníčků. Máš sportuješ? Nějakou věc, jednu věc, prostě hele, plavu, si říkáš. Chodím nebo jsi se, chodím koupal za ty těžký prachy, co jsi viděl v tom Norsku, koupil jsi nějakou věc, na kterou jsi prostě tak pyšnej. Tak my víme, co jsi koupil za ty těžký prachy. To Maringotku, ne? Ne, Tomáš má starý Porsche. Mám starou Kajeru, to je můj koníček. Hmm. Buď to vydělám mám peníze na servis, anebo jezdím rychle do zatáček. To jsem se tě chtěl zeptat. Jedna věc, jaký to je vlastně, když si, protože ty jsi to i někde říkal, že to bylo tvoje vysněné auto. No, tak to jaký je to je, když si teda to vysněné auto koupí? Hele, je to skvělý. Je to fakt boží. Já si myslím a doporučuji. Já jsem se kupoval, když jsem byl starý jak vy. Abych si ho nekupoval. Jako starý jak já, nebo ještě starší, když na to máš. Je důležitý ho si koupit, když ho nemá, když na to nemáš. Prostě si to půjč a kup si to. To všem radím. Je to skvělý rodinný auto, ty, to malý sportovní auto, co chceš. Je děti budou nadšený. Jo. A je to boží. Jako když mi stálo před barákem tady na Vinohradech, což je kravina, ale to prostě jsem šel domů a udělal se. Jo. To je skvělý. Ty vole, to je moje. No a jezdil jsem s tím 6 let denně. To bylo jediný auto. A to je prostě boží. Je to takový, jako, že nevíš, že si dojedeš. Protože to není vodňavka úplná. To jsem tolik slyšel, jsem že když jedeš Porsche po dálnici třeba z Německa, tak musíš fakt dobře poslouchat a být ostražitý. Ježišmarja, no, nesmíš mít sluchátka. No. Víš, jo. No, pak uděláš díru do motoru. Jsi už se připravoval, vole. Já jsem zabil motor prostě, no, protože jsem jel moc rychle dlouho, protože to je starý auto, takže těch 260 to dá, ale třeba 15 minut, pak bys to měl nechat odpočinout, no a já jsem se zaposlouchal a trošku jsem jel rychle a trošku jsem ho rozbil, no ale už mám nový motor, tyva to bylo, koupím si nový motor nebo nový auto nějaký, jako nový, ach si koupím nový motor. No, jako dělá ti to furt tu radost, jakože znám lidi, co mají jako milion a vzga, jo, to mám auto, mám auto, mám auto. A pak jako hrozně rádi to jako kupujou a pak po roce už jako je to další auto. Hele, tak takhle to nemám. Koupil jsem takhle, co mám jako vlastně tady ty dvě malé děti, tak pomalu úplně přestaneš jezdit tady tím autem, jo, protože nejde tam dát autosedačka. Fakt nejde, fakt jsem to zkoušel, ale nejde. Dopředu na přední sedačku, ten pás je moc krátký. Pak to, jo, to šlo, když byl malý. No, ale ty vole, vepředu je nádrž. Jo, ale si jak jako říkáš, a nech nebaví tě to jezdit s tím dítětem. Oni. Pak když vyrostl Nikita, jo, a byl mu třeba, ten v tom jako vyrostl. Ten v tom jezdil furt od těch 6, počkej, já jsem se koupil, když mu bylo 8.
No od těch 8 v tom jezdil furt. Ale takhle ty malí děti, takže jsem si koupil Véčko. Mm-hmm. Viano, takový to. A to byla nejlepší koupě po Porsche. Mám nový kočárek. Teda jsme, teď už ho vlastně nepoužíváme. A když jsme koupili nový kočárek, jako už single, že jsme měli dvojtej, tak já ani nevěděl, jak se skládá, protože vole, prostě nemusíš, to tam hodíš a už nikdy nebudu hrát kufrovej Tetris. Jasně. Prostě to tam dáš a nazdar. To je jako, to doporučuju všem, co mají dvě děti, vser na to, tyhle kombík, ten malý. No prostě to tam neřeš, dej to tam, stejně ti to ta paní naplní. Jo, ale nebudeš muset hrát Tetris. Tak to je jako koníček jezdit a na skútru. To mě jako baví. A jinak asi to hraní s těma dětmi. A půjčíš to Porsche Nikitovi? Nebo je to tvoje Porsche? Nebo Kláře? Ale, Kláře asi ne. Dřív jsem ho normálně půjčoval a vždycky ti to auto řekne tak nový brzdičky. A pak když ho nepůjčuješ, tak ono to jako se to přestane rozbíjet. Nikitovi ho a tak až si udělá řidiča. Jo, a oni ty mladí to mají teďka jinak. Nechtějí hned říct. Já jsem mu koupil bagetu. Teda bagetu. Jsi hodnej táta, ty vás. Já jsem mu koupil babetu. Počkám, to je vlastně jako... Ukončení základní školní docházky jsem mu koupil babetu. Jako opravdu babetu. Opravdu se starou babetu. 87. rok. Perfektní vůz. O, ty jo, děkuju. No tak si oběj tady blok. Ne, no. Budí hráčo. Já nemám řidičák, na tohle řidičák nepotřebuješ. Jo, si objel blok, to je dobrý, to je dobrý. No, tak teď si musíš udělat řidičák, abys mohl jezdit, jsem ho chtěl namotivovat, víš. A on, ty mi na ní nese, ty vole, je 19. Můžeš to představit, kdyby tohle udělali mě? Tak já jim měl, nebo já měl auto v jeho věku, ale... Ty vole, no a on, je mu 19 a nemá řidičák. To je jako nepředstavitelný pro mě. Jo, vlastně mně přijde, že naše generace si řidičák dělala prostě, aby se v 18 už dostal, že jo? A pryč? Ne, jak v 18 to musel být ten den? Aby no, jako, ale jakože jako, si dělal, v 17, přesně. Dělal si autoškolu dřív, aby ten den už si měl řidičák, že? Aby si to auto, co už si měl 2 roky, mohl řídit legálně, že? No, nepotřeba. Tak jako teďka, a Klára, no víc, jasně, tyhle za 10 let nebudou auta, jako nikdo mít, co bude šérovat všechno, jo. No, jo. Všichni budou chtít mít svoje auta. A máš ještě nějaký druhý vysněný vůz k tomu Porsche, že bys to jako rozšířil? Hele, ne, teďka mám motorku ještě jednu. To si musím udělat papíry. To je jako jenom 4 kilo, takovou stejně starou jako já. Takže je fakt zábava hledat neutrál. A to je Yamaha 400, takovou jako udělanou, takový cafe racer. A furt mám jako pocit, že bych měl mít jako takovou tu Ameriku dodávku. Mm-hmm. Nějakýho toho Starcrafta, nebo tady ty nesmysly ohromné s tou fialovou kůží a gaučem vepředu, protože mám vysněný loutkový představení a tohle je scéna. Víš, že si jako přijedeš, odevřeš ty vrata, a odjedeš, to je jako, to bude jednou. Možná už tohle léto. Teď bá, to bych chtěl ležet v kempu a přijede Měcháček s Amerikou, kučumíš mě auto a pak tam udělá loutkový představení. Máme představení s Jeřábkem a Bourem. Jmenuje se to Sešli se tři a stalo se. A to je jako legendární představení. Už ho hrajeme fakt dlouho. Málo teda. A to je, že právě přijedeme, máš venkovní akci nějakou. Většinou třeba Hrůza na zámku, jak mýval. Koncerty Michal, tak my jsme mu tam přijeli prostě před to pódium tím Poršákem. Túruješ motor, občas přijedeš nějaký dítě megafonem ze střešního okna, kde je tady to divadlo? A prostě jsme jako měli auto plný věcí a hráli jsme divadlo pro děti a jediná scenografie bylo to Porsche. A první číslo bylo, že Jeřábek vystupoval ze zadu. Pak jsme rozdali 100 vajec a oni je házeli po nějakým tátovi a my jsme odjeli a oni, když přišli, jako, my jsme tam nebyli. Super. Tak něco takového jako s dodávkou udělat, no. To je jako, to udělám. A když chystáš takovýhle věci, dáváš to na Instagram, nebo kde to můžeme zjistit? Hele, až to bude, tak to tam určitě dám, ale já to s těma médiama, ty vole, mě to jako, já to chápu. Měl bych se tomu věnovat, vlastně by to mohl být jako nějaký i příjem, ta monetizace těch sociálních sítí.
A pak se vždycky dostanu zápal, jo, tak teď se tomu začnu. A to, když se podíváš na můj profil, to tam tak to tam je i viděl. Tomáš si řekl, že se tomu bude věnovat. Tomáš, je to přestalo bavit. Protože je to sraní. Teď tam uděláš tu fotku, teď vymyslíš nějaký vtipný text, což nemám problém. Tikneš na to a ten text zmizí pod tu fotku. A teď to musíš zase překlikávat všechno. Neumím to. No, takže na to saru. A neměl bych. Třeba s tím Sobodopopromám, jo. Tak to mě bavilo dělat nějaký ty posty. No a pak ne. Protože mě víc baví dělat tu věc. No jasně. A pak jako řeknu, tak já udělám post z toho minulého, aby příště přišli lidi. No ale já už to mám prodaný. A koukám, že jsem si nenatočil žádný video. To asi dělat nebudu. No a s tím Facebookem, tak ten už je úplně mrtvý. A já jsem si tam natahal, vlastně ho mám otevřený a bral, a mám tam i lidi, co neznám. Takže vlastně nemůžu tam, nebo nechci tam dávat úplně jako všechno soukromýho, protože přeci jenom jsem trošku jako mediální mrtka a může se to proti mně obrátit. A teď jsem většinou na Twitteru od té doby, co začala válka. Takže asi, a jo, dám to tam, jako až to bude, ale asi potom. Aby jsme, já chci kurva vidět to představení, chápeš to? Já to chápu, no. To prostě hele, my bude, dáme, tak, bude tak dobrý, že se to nějak dozvíme. My ti dáme follow na Twitteru, každopádně bych chtěl říct, že už tady mluvíme hodinu a půl. Těma, musíme jít. Musíme jít, kluci. Já jdu vyzvednout Freda od maminky tchýně. To by letí letadlo hlavně. To zítra. Kam letíš? Na dovolenou. Kam? Na Burgádu. Ne, Mauricius. Ty kundo. To nesmí říkat, jsem myslel, nebo něco takového. Ne, že se to nesmí říkat, ale hrozně lidí se na tě podivuje. Jako, počkej, protože, ale my jsme na to taky koukali, akorát je to prostě daleko. Ani, no, ty je to máš, daleko. No. Ty máš ten život lepší než dovolenou, takže... No to jo, ale v zimě je tam furt zima. Ty lidi prostě říkají, jako letíte 11 hodin s dítětem a já jsem vlastně takhle o tom nepřemýšlel. Já jsem s ním letěl 5 hodin a bylo to v pohodě, tak to bude jednou takový, no. Jednou takový spolu. Jo, a mě to taky nepřijde. Jako hele, no právě, ale kdybychom letěli s těma dvěma, jo. My teďko poletíme se dvěma, no. Kam? Do Porta. To je v pohodě. Jo, jako jasně, hned. Není to 11 hodin. Je to 4 a půl. Teďka na Slotiva, tam je to boží Porto. Já mám rád Lisabon hodně a v Portu jsme ještě nebyli, takže... A Porto je dobrý, to byste do té rybí restaurat, teda do té rybí čtvrti nahoru. Mhm, dobře. Ne, to je fakt čtvrť. Jako já ti věřím, to jenom říkám jako dobře. Venku z centra, hele, venku z centra. Helisa, Porto vevnitř hezký, jasně. Ale pak jedeš nahoru vlastně do průmyslové zóny. Mhm. Pejkše, nebo jak se to jmenuje. A tam je prostě, tam jsou přístavy. A je tam takový růžek a tam je třeba 100 rybích restaurací a všichni smažejí venku a je to boží, ty vole. Tam je to kousek pláž a line-up a surfíček. Kluci, řekněte si to. Nechci kazit, řekněte já nejím ryby. Ne. Tak ale, si dáš chobotnici, vole. My to máme rozdělení 2-2. Max, Max má alergii na ryby, ale... Na stalo... všechny? No tak netestovali. Testovali jsme ho jako... ale zatím se po každý pozvracel. Má i na kapra, ale... má i na štíbe. To je dobrý, jestli jenom zvrací. Na mořský nebo na sladkou vodní jsou jako no zatím rozdíle. Po každý se. Tuňák. To otestujte v té čtvrti. Tuňák asi bych řekl, že ne. Hele, kluci, já fakt musím jít. Velrybu. Každopádně Stella a Klára mají ryby rádi, takže tam zajímá. No, tak si dáš prostě hodně. Hele, řekněte si to. S Maxem, a ty jdeš balit letadlo, jo? Řekněte si to, já jdu vyzvednout syna. Já taky. A zítra ráno letím, tak si to ještě tady řekněte. Tak čau, ahoj. Tomáš, díky moc, budu tě sledovat na Twitteru. Výborně. Proč? Já tam nic nepíšu. Já to jenom čtu. Takže to nás čeká příští týden, no. Jsme si s Tomášem sladili dovolenou. To je hezký. Ty jsi tam byl nedávno teďka někdy? V Portu. Kamarádka si tam brala Portugalce. Mm-hmm. Portu. Mm-hmm. Tak jsme tam pobyli. Na svatbě. To bylo hezký. Já bez dětí teda. Jo, takhle. No, tak to. Všichni jsme si řekli, že na tu svatbu pojedeme bez dětí. A Portugalci, kde byla ta svatba, říkali... Tolik piva se tu za jeden večer ještě nikdy, tolik piva se tu za víkend nikdy nevypil. No, tak oni pijou portský. No, i víno jsme jim vypili všechno. Jo, tam je to hezký. A vaří dobře, vaří dobře. Já mám Portugalsko rád, my jsme vlastně byli ještě na Madeiře a mm-hmm. ta povaha vlastně a ta atmosféra, která jako s nima bývá, je strašně příjemná. Madeira je ten ostrov v Atlantiku? Mm-hmm. Ne. Jo. Tam byl teďka Nikita? Tak vidíš. A to je prostě jako uprostřed, že jo, to je u rovníku skoro.
Tyjo, no, bychom nebyli za voli. Je to jako kousek nad Kanárskýma ostrovama ještě. Nad? Tak počkej, tak to si pletu s něčím jiným. Ne. A ještě jsou Azory. No a mezi nimi je ještě něco. No ale není to u rovníku. Jako je není, tam, my jsme tam byli rovní, v lednu, ale je to pod Kanárama. 15 stupňů. Je to pod Kanárama. Čekej, tady. A je to tam moc hezký. Tam Nikita se svýma spolužákama ze základky teďka jeli na Čundr. Tam jsou vysoké hory. No. A když jsem tam byl já, tak jsem chtěl vyrazit právě na přechod Kapery. A akorát tam sněžilo. Čekej, kde je Madeira? No tam byli někde. Tam prostě někde. Tady. Funchal. Jo, tak je to nad Kanárama, máš pravdu, promiň. Jako není tam vlastně zase takový teplo. Není, no. A tak to mě překvapilo, že letěli takhle tady. Kluci tyhle se sebrali a jeli na Čundr tam. No, to je super. To hele, ale rád. Já taky musím jít, vážení ale posluchači. Já taky budu muset jít. Takže Tomáši. Tomáši. Moc děkujem. Já byl děkuju. To příjemný pokec. Přejeme ti, jak se ti daří. Já jsem kafe předtím, omlouvám se. A poradím lidem, ať tě sledujou na Twitteru a zkusej Instagram a Facebook a uvidí, co se tam objeví. Třeba já chytnou. Já tam, ať jsou klidně i na Facebooku a Instagramu. Třeba chytnou nějakou tvoji vlnu zrovna a přeju ti hodně štěstí. A následujte taky. Děkuji. Já vás taky budu.